Řada z vás, kdo už s ETLem pracujete, si možná kladete otázku, kde jsou procesy. O ETLu si povídáme týdny a ještě jsme nezmínili velmi známý například incident management, change management, SLAčka, konfigurační databázy a řadu dalších procesů, které ji znáte a využíváte. V této verzi ETLu procesy samozřejmě najdete, ale pod zastřešujícím názvem praktiky. Takže například zmíněný incident management nyní nazveme praktikou, v angličtině practice. Praktiky můžete aplikovat kdekoliv v rámci service value chainu. Vzpomeňte si, že jednou z aktivit value chainu byla například deliver and support. Tak tady by se určitě hodila praktika incident management nebo praktika service desk. Ty obě nám pomohou dodávat a supportovat služby v IT. Oficiální definice praktiky zní takto. Management praktika je sada zdrojů organizace, které slouží k vykonávání určitého úkolu či dosažení cíle. Sadu praktik si můžete představit jako toolbox nebo krabici s nástroji, ze které si vyberete podle toho, jakou práci chcete provádět. ETL v současnosti definuje celkem 34 praktik. Kromě již dříve zmíněných vidíte, že sem patří například Architecture Management, Continuous Improvement, Information Security Management a další. Některé z těchto praktik jsou spíše technické, jako například software development nebo deployment management, a některé obecné, využitelné i mimo IT, například project management nebo relationship management. V dalších dílech si některé vybrané praktiky přiblížíme detailněji. Pokud se chcete o ETLu dozvědět více, podívejte se na příští díly. Nově máme také pro vás možnost přihlásit se na online kurzy ETL a studovat tak z pohodlí domova nebo z kanceláře.